aby mě odkličkovali. Ulala. Děkujeme moc. Tak to vůbec není pravda. Já bych se dovolil, že to přijde jako přijde. Ahoj. Ahoj. Rovně, rovně, má pan. Čo, jich máte hodně? No, já jsem na vás hroznou kliku, když byli. No. Máte všechny tyhle karty? Jo. Se mi to líbilo. To bylo dobré. Ani náhodou. Ty vole, a zrovna dobrý ty vole. Co? Jak offside, jak to bylo středě hryska? Ale to vizi nemohlo být offside hento. Kuchtič, čo bol, čo to nejde nazvej, ne? To nebyl, Kuchtič, běžel z vás ještě. Debil. Ale tu prvou počasem vizi šel tak z boku sám. Zdvihl offside. Tam byl. Louka. To nemá pravdu. Já jsem dával balón, jako já jsem určitě... No, ty jsi dal trojku do toho. Já si čapou školy. No, to je... Víš, to je... Tebe. Kde jde? Prekalo z toho. Dík. A vbíráš taky nebo jenom teďka? Taky. Takže nová generace nastupující, jo? To brácha taky, který je tady hned. Jo, to je další, jo. Vás je víc, jo. Ty jo, vy to musíte mít kluci na každé zdi v pokoji. Oni tapetujou tím. Aha. Ještě v tom byli. Já to mám všechno podepsaný, neboj. Ale byly v tom nějaký. Tyhle mám podepsaný, taky. Na, pozdravuj tačku, čau. Do prázdny. Karabec, vole, dělej. Karabec, kde mám kufr? A ty se nesmíš, vole, vedle něho. Tak ne, vole. Já mám svůj, vole. To je můj grej dodám, vlastně. Tak dělal jsem se smábem, vole. Tak ho nebo mě ho nedáš? A co? Ne, tak vole, já hledal strašně kufr půl hodně, já jsem si zakecal toho a najmí některý kufr. Ty máš tam, ne? Máš ho podepsaný? Jo. Ale víš, kdo tyhle ty lumpárny vždycky začíná? Pana. No, tam bych začal. Pany. Zdroje. No já jedno, že jo, já vím, že ho nemáš, ale kam jsi ho dal? Ty vole, 37. Váďo, ještě vyslí. Nevíš, nemám kufr. Ledě, halo. Čo, nenatáčej mě a řekni mi, kde mám kufr. Já jsem pro něho jenom. Ček. Můžu do toho udělat? To úplně. Já, ale doufám, že to já píšu. Děkuju. Thank you.
To mi nevadí. Měří tu pogu, jestli chceš. Já to v ní vůbec nečekám, mobil? Jo. Co jsi dělal? Že mi dali šampon, jako co mi na hlavu. A ty jsi podělal to? Jo. Já jsem říkal, že máš nějaký mi dělat. Na co čekáte? Na tebe. Bude to ní sranda tak. Já 37. Máš to nějaký podíl, ale? Kafe, co tam je? To rád krajina, není zavazený. No, teď mi to řekla paní. Do toho, do příručení. Rozměr, to bude jakože rozměrný. Řekla mi to. No, že aby se to nerozhodlo. Tak Pan jeho jsem viděl dvakrát. Tak? Několikrát jsem na něho vzal na promíč. Jo? Během té hry. Tak? A dobrý to bylo. Super. Jedině s tebou. Bob. Jedině s tebou. Víš jo? Señores y señoras, gracias por la espera. En primer lugar, las filas 1 y 10 a embarcar por la puerta. Jak řekne? Right, Frankie. Jak řekne, tak bude. Seš mi sarama. Jak posunuje tě bránka? Šestka. Šestá řada. Deset. Potřebuji 6 A nebo B. Já mám 6. 7. Jdeme, už máme jít. Máme fast track? Fakt, že jo. Tady to máš jak na trojnožce. Kámo. Tady to máš napevně. Co máš u láh? Pět a já to ještě musím. Co ne, o tobě. Jsem chtěl vždycky zkusit. Ty vůj. Tak běžte, já vidím. No ty prdve. Co je? Natáčák. Co je? Co je? Co je? Co je? Co natáčáš? Co je? Dobře. Jak se máš? Dobrý. Dobrý? Dobrý? Dobrý je večer nebo den, kamarád? Dobrý, bra. And? So, what do you know? Dobře. Děkuju. I know a lot. I will take him to school now. Okay, no. 10 minutes every day. Tell us what you say when you play ping pong. Like, what do you say then? Like when you miss the ball. Sada. To je Sáďa zase. To je Sáďa. Jak je rád, když první to ně. Musím někej vzívat. Rovně.
tebe drží ten ten? Mapy, co to je, on? Řekni for, řekni for. Nic mi řekni for. Neumí, on neumí. Neumí, se stydím. Co se hodíš mi nahoru studiu? Já mu pomůžu. Prosím. Já dělám, mě tady bojíš, až budou turbulence. No. Budou tak natáčet vítěz. Já jsem rád, jo, vítěz. Tak se mám, já můžu pak najít ty sluchátky. Já už jsem největší dárek dostal domů. A jaký, Honzo? Od manželky umělou líheň jsem dostal. Umělou líheň? Umělou líheň. Doufám, že to máš dokumentovaný. Mě to zdraví můj manželka. Aktualita přilotky stýku. Nasaďte masku přes nos a ústa, uvolněte poprucha. Klidně dýchejte. Nejprve nasaďte masku sobě. Dámy a pánové, podívejte se prosím, kde se nachází váš nejbližší nouzový východ. Tak se to může nacházet i za vámi. Doufám, že to vám dáš, jak jsme jako přišli na tak sdílet. Honza má narozeniny. My máme tam jediný. Štěstí, zdraví, štěstí, zdraví. Hlavně to zdraví, hej! Tady máš úvodná záry, který máme lepší k narození nám. Ty vole, ten je zmatenej. Já mohl bys tomu něco říct ještě, mohl bys něco pronést. Ale do toho kuštíš, do toho mikrofonu. Honziku, hlavně to zdraví, ať ti to střílí. Tady máš od nás nějaký drobnost. Doufám, že jste máme hned na sebe. To je nejlepší, Honzina. To je lepší a proslov do toho mikrofonu u toho ještě těžké domluvené. Je domluvený. My jsme se jí ptali, jestli může, ona řekla, že jo. Na mikrofon. Mají do toho na mikrofon. Řekneš Kevin Crew, děkuju, vole. A s tímhle na sobě. A pak bychom ještě dali fotku teda s tímhle. Jo. Rádi. Pojďte na sebe a dáme si vyfotit. Tak se podívejte, kluci. No v pořádku, Kastriulek, vole, má narozeniny, takže musí. Vlastně myslím, že se furt pejdu. Dobře stravuje.